Ale padáme, máte to. Ale jo, padáte. To mám pěkně zblízka. Druhně. Výmluva. Tak namazaný, že neudržíš rovnováhu, jo? Čekám. Podní. Počkej, mě ještě spadnou. Takže ty tam trochu srandy do toho videa. Bum. Jo, ty se čekám, až spadnete. Tak to jo. A odpoň je pát. Pane, jak nějaká kačena tam jsou. Jak se to vypíná? Aha.